Minulém díle jsem postavil full emeraldový beacon v Minecraft Hardcore. Dnešní díl ale bude o něco těžší. V dnešním videu jsem se svým kamarádem Lakrem zajímal toho nejnebezpečnějšího moba v Minecraftu. Ale Dario si nejnebezpečnější mob je přece Enderdrak. OK, nejsilnější možná je Enderdrak, ale neexistuje jediný způsob, jak Enderdraka zkrotit. Navíc se dá oživit jenom v Endu, takže vlastně ani není možné ho do Overworldu dostat. A Witherboss určitě patří mezi nejnebezpečnější moby Minecraftu. Nicméně asi se shodneme, že pokoušet se zajmout Witherbosse by bylo jedině ztráta času. Dokáže totiž proletit jakýmkoliv blokem, včetně obsidiánu. Jediná možnost, jak ho uvěznit, by byla klec z bedroku, který ovšem získat nemůžeme. Jakého moba bychom tady mohli zajmout? Jedná se o moba jménem Ravager. Tahle obří bestie přichází v posledních vlnách během raidu. Občas na zádech nese buď sekerníky, anebo dokonce evokery. O samotném původu tohoto moba by se dalo diskutovat docela dlouho. Existují ale teorie, podle kterých vlastní pillageři dělali pokusy na svých vlastních lidech, a výsledky těchto biologických pokusů jsou právě Ravageri. Ještě než se ale na video vrhneme, chtěl bych vás rychle poprosit, abyste hodili na video like a dali odběr, pokud se vám moje tvorba líbí, protože se rychle blížíme ke 20 tisícům. Taky bych rád řekl, že tuto akci jsme provedli během našich 100 dnů v Minecraft Hardcore. V Minecraftu, ve kterém stačí jednou umřít a přijdete o všechno. Pokud jste tedy ještě našich 100 dnů v Minecraft Hardcore neviděli, určitě se doporučuji na tato videa podívat předtím, než začnete koukat na tohle. No a bez dalšího zdržování pojďme na to. 97. den Hardcore jsem tady začal se stavbou klece. Původně jsem chtěl udělat kombinaci stonebricků a mříží, ale nebyl jsem si jistý tím, jestli Ravager může bořit bloky, a tak jsem udělal aspoň mříže z obsidianu. Mám málo obsidianu. Jdu dolů. Je zase noc? Teď nejdu spát, ale já jdu převez jednoho villagera. Aha. Náš plán byl následující. Mezitím, co jsem kopal obsidian na dokončení klece, Lakr sebral jednoho vesničana a odvezl ho daleko k džungli, kde jsme měli v plánu tento raid uskutečnit. Ptáte se, proč jednoho villagera? Jednoduše jsme nechtěli náš ostrov ničit tímhle raidem, a tak jsme prostě odvezli jednoho villagera, dali mu tam postel a profesní stolek. No a údajně tohle Minecraftu stačí o to, aby si myslel, že se jedná o normální vesnici, a tak jsme tímto raidem nemuseli ohrožovat všechny naše vesničany, ale pouze jednoho. Tracíme tady drahocenný čas. Už běžím. Právě to tam. Takže tady ten typek jako funguje jako vlastní vesnice, jo, teď. Měl by fungovat jako vlastní vesnice, no. Teďka bychom měli letět k tomu znova pro ten Bad Omen. A pak se. Ne, nejdřív bychom měli získat nametag. Jo, pravda. Potřebovali jsme ještě sehnat nametag, aby nám Ravager poté nedespawnul. A tak jsme využili villagera, který nám poskytoval provizorní vesnici. Vylevlili jsme ho a koupili od něho pár nametagů. Tady vezmu emeraldy, máme jich dost, takže můžeme vejstit. Nazdar, bro. Jak si celé hrota vždycky stane. Aby byly na tebe ty XPčka. Jo, má nametag. Jo, paráda. Vezmu 3 rovnou. Jo. Když už jsme měli nametag, zamířili jsme k našemu domovu a 98. den ráno jsme se vypravili k Pillager Outpostu. Outpost je tam. Já tam mám ten waypoint. Jo. Já už jsem taky tady. Čau, pánovi. To jsou zvuky prostě, to je horší jak šulkrobok. Šulkrovet, jo. Jo, jinak jsme docela normální. Hele, mám vlajkovýho. Nice. Tak, můžeme jít, paráda. Paradis. Když jsme konečně zabili vlajkonoše a získali efekt Bad Omen, mohli jsme se vypravit k naší provizorní vesnici, uskutečnit tenhle raid. Tak, teďka musím letět tak, abych nedoletěl k naší vesnici, tyjo. A jen co jsem se k villagerovi přiblížil, raid začal. Tak, schválně. Yes. Tak. Odkud? Uslyšíme. Odkud? Ukažte se. Tam jsou. Sama. Tyjo, hnedka tolik, what the fuck. No, není tolik. Oni dropou ty kuše docela dost. Jo. Já mám pořád tu zbrusu, nebo co jsem ukradl v tom jejich outpostu, nepoškozenou. A já jsem si ze všech těch, co podrpovali, udělal novou. Raiders remaining jeden, kde je ten poslední? Tu je. Ten neměl ani zbraň. Aha. ten villager, jak tam běhá. Jak troubil prostě, to je napěstí. Každá vlna byla těžší a těžší. Ale my jsme čekali až na tu poslední. Ale spíš by jako teď je vlna bez prasete, takže.
To nebude poslední vlna. To ne, no. Jou, jou. Au, už tak berou ti sekerou, ví. Ale tady je i Voker. Mrtvej. Další totem je můj, děkuji. Tahle bitva už trvala celý den. Pod rouškou noci přišla poslední vlna. Oh shit. Ježišmarja. Oh shit. Ok, tohle už je poslední vlna podle mě. Zajmeme tady to prase, tak na něho neútoč. Já ho jdu odvést do vesnice. Jenom musíme zabít toho, co na něm sedí, toho Evokera. Dobrý, mrtvej. Teď už jenom odvést prase. A pozabít ostatní. Jau. Ale oni jsou dvě ty prasata, že? Aha, tak jedno zabijeme. Tady tohle na čem sedí ten blinger zabijeme. A tady to v té vodě necháme. Je, au, au, au. Tyjo, jak mě přiutíkal. Já už ho odvést, kámo. Pojď, vylez tady na to, čuníku. Oh shit. Jde po mně, Honzo, jde po mně. Prase? Jo. Ti ve sebe berou hrozně moc. Počkej, pojď k té vesnici, pojď ho pojmenovat rychle, ať nedespawne. Kámo, běží jak... Když zůstaneš u něho, tak on se nedespawne. Běží jak svině. No pojď, no pojď. Asi ne. Počkej, on nějak na mě kašle, co se děje? To se mi nelíbí, hele. Yes, je tady. Je v kleci, ale potřeba bys ho šel zastavit rychle. Prosím. Letím. Kámo, to je neuvěřitelný. Já mám Hero of the Village teď. Nice, paráda, já taky. Pojď rychle, zastav ho, ať tě nevidí. On jde po mně. Já mám moc bloků na to, ale. Hlavně rychle. Yes. Nice. Paráda, ty vole, nice, kámo. Když jsme Revengera konečně zajali, rozhodli jsme se ho pojmenovat Arnošt. Takže Arnold, jo? Arnold. Dobře. Nebo Arnošt možná. To je lepší. Jo, Arnošt je lepší. Pokud tohle video sleduje nějaký Arnošt, tak zdravíme. Čau. No tě, au. Tě kráso. Mě malem zabil. Že mám ten totem v ruce. Počkej, tak tu mám to dej. Já už jsem mu hnutal. A jo, au. Arnošt, to je more. A. A tak na. Tak se rozběhne. Kámo. To je hrozně silnej. Co takový Ravager žere podle tebe? Tak nevím. Musí cený Arnošt. Když tady opravit střechu ještě. Jo, už jdu. A jo? Tyjo, se tam mám zahučil, kámo, to by nebylo dobrý. To by mě Arnošt rozcupoval totálně. Ano. Jo. Kámo, já mu tady dávám jídlo a au. On mě úplně zbušil, tyjo. Pojď sem, Arnošte, uhni, potřebuji ti dát jídlo. Ano, tak Arnošte. Ale Arný. To by mohlo stačit, ne? Ještě tomu stát nějakou dobu vydrží. Já vám moc děkuji, že jste se dívali až sem. Pokud jste si video užili, tak určitě zanechte like a odběr. A napište mi do komentářů, jakého dalšího nebezpečného moba v Minecraftu mám chytit. No a to už ode mě bude úplně všechno. A já se s vámi uvidím u dalšího videa, takže ahoj. My jsme tady udělali úplně milion věcí a největší radost máme z Arnošta, vole. Ne asi, ale já fakt jako...